takže vás vážně evidentně baví zjišťování, kdo podvádí nebo ne. A proto jsem tady já a se svojí krásnou lupou, no jo, já se na vás posvítím. Ne, for real, já prostě jen doma nemám lupu a tak jsem využil mobil, no. Není se ti, vítejte u dalšího pokračování Brain Puzzle, který jsme minulej týden točili a vám se to evidentně hrozně líbilo. Nicméně v této hře jde o to, že teda evidentně vždycky máme přijít na to, kdo tam něco prostě jako dělá to, co by reálně neměl. A třeba i tam jsou většinou, a povětšinou tam byly většinou scénky s tím, že třeba kdo někoho podvádí nebo nepodvádí, kdo na koho čumí, kdo koho šmíruje, no takovýhle věcičky. Takže pojďme se lidi do toho vrhnout, máme tady další pokračování a jestli chcete další pokračování, samozřejmě dejte like jako vždycky. Trošku to hypněte lidi, když tady bude prostě 700 lajků, dáme pokračování, takže jdem se to vrhnout. Dneska tady máme 46. level, minule jsme udělali 45 levelů a dneska máme 46. level, kde tady máme teda zjistit, kdo z těch týpků je zlej. Jakože takhle už od toho, jak na to nějak koukám, tak tenhle ten týpek vypadá takový jako nejvíc podezřele, protože má takový divný kukuč, co si budem. Takže tohle asi projdeme, má tady tohle nějak jako projdeme asi jako prvního, vypadá to, že evidentně ne. O, počkejte, že fakt ten prostřední je ten hajzl, já jsem má random na něj kliknul a prostě byl to on. Tak a teď máme evidentně přijít na to, kdo je právě tady z těch kočiček nějaká jiná. A vypadá to, že to je tahleta, protože no, prostě to bylo opět totálně vidět, měla opět totálně jiný očička. Pozor, teď máme přijít na to, kdo z těch dětí je John. No tak to je jasný, že to dítě nebude tohle. Ale možná to je tenhle nebo tenhle. No těžko říct, nicméně toto dáme tady tomu týpkovi, zavoláme Johne a je to tenhle ten. No jasný, jednoduše jak to vyřešit, že jo. Ježišmarja, pozor, máme teďko najít infikovanou nějakou osobu. Evidentně jedna z těch osob je zombík. A to není moc dobrý. No, je jako jasný, že to je na 100% tahle ta ženská, protože má tady tu krev a tady má takhle ty zuby, takže prostě stačí podle mě jako kliknout na ní. Jasně, oči, jasně, tady má teda tohle ten to a ještě ty zuby, jo, to prostě je ona. Ježišmarja, moje fialová, to není dobrý. Find the cat. Máme najít momentální chvíli teda nějakou kočku. Kde je ta kočka? Takže když vezmeme teda tohleto, můžu takhle nějak jako tady odhodit, nebo... Kámo, číčo, OK. Jak najít kočku? Schodíš akvárku, aby umřela ryba a se jí si tam vytříštilo. Takže máme teďko zjistit, kdo čítuje. Já bych to očekával, že to bude ta holka, protože má tak divně udělaný ty nohy, protože většinou se dávají nějaký taháky právě takhle hezky sem, aby to bylo hezky vidět. Ne, že bych to třeba já taky dělal, že? Takže schválně se jdem kouknout, co ta holka má teda pod... No jo, je to vidět. A ještě něco, je... Těch taháků, cože? Kámo? Tak to bylo úplně na 100 pro prostě vidět. To bylo vidět prostě, že ona prostě čítuje. What is she doing? Pozor, co se to tady teďko reálně děje? Protože týpek sedí na gauči nebo na nějakým křesle a chceš mi říct, že pod tím je ženská? Jako for real. Ne, ne. Lidi, já nechci říkat, ale toto vypadá fakt divně. Co tam dělá? Co tam dělá? To fakt vypadá strašně divně. Počkej, počkej. Dva hledá pero, to si děláš legraci. Vypadalo to velmi, velmi zajímavě a každý si asi myslel, že něco jiného, že? Ano, prasácká mysl, no to je jedno. Find the circle. Máme najít kolečko. Teda trošičku ne... Okay. Tak to bylo teda nejvíc easy, no jsem dal to si jenom na stranu a čau. Find the stolen car. Máme najít teda ukradený auto. Vypadá to, že to bude asi nejspíš tohleto, protože má jinou poznávací značku a evidentně tady nějaké jako věci jsou, nevím, co bylo zrovna to a tohleto, jakože asi to zelený, nevím. Where is birthday cake? Ano, kde je teda narozeninový dort? Předpokládám, že narozeninový dort bude, jo, tady, dobrý, to bylo taky jednoduchý, to jsme měli najít takhle prostě narozeninový dort a... Počkej, 4-5 česká má vyhrát zase kamenušky papír, no dobře, tak dáme tentokrát prostě kámen. Ha? A vyhrál jsem hned na... Prosím, vážně ho fláknu přes zadek, kámo, počkej, co se teď bude... Vyhrál... Co? Takže ten guard byla ženská, jo, tak byl fakt divný. OK, kdo z nich je jako hotboy, jakože jak to říct, prostě jako úplně super týpek, jako nebo jak to mám říct, ižma. No tak ten fakt hezký nevypadá. To vypadá fajn, a co tohle ta? To je ženská, ne? Počkej, oh, dobře, pěkný svalovec, nádhera.
Pěkný. Kdo je zloděj? Vypadá to, že by to měl být asi nejspíš tenhle ten týpek zloděj, ale evidentně ne. Vypadá to, že zloděj bude tenhle ten týpek, takže jim stačí najít nějaký ty věci a jo, je to zločinec. Máme najít v momentální chvíli teda popelku, pravou popelku. Jako, ne že ne, tyhle ty střevíčky by se hodily tady k tý ženský. Jenže já už to vidím, že to bude tady ta, no ale těžko říct. Takže pojďme to teda vyzkoušet. Možná, počkej, jak to mám jakoby zjistit v podstatě? Protože tahle ta má oba dva podpatky a tahle ta nemá. Kámo, mě by to celkem jakože zajímalo, protože já třeba jako nevím, jak to jako udělat, aby oni mi ukázali tu nohu, že jo? Jo, počkej, takhle. Aha, takže jo, tam to byla teda popelka. Máme v tuto chvíli najít měsíc. Jo, dobře. Já jsem random kliknul a měl jsem to, wow. Teď máme najít správný botičky, já myslím, že to budou ty růžový, no, aby to hezky sedělo, ne? Psi, kámo, to je jednoduchý jak sviň. Find a good girl, máme teda najít teda, jaká si od těch dvou holek je hodná holka. A možná to zjistíme podle toho, co mají pod šatama, prostě, jak jinak to chcete najít, že? No, takže, no dobře, tak asi pod šatama teda ne, já jsem teda čekal, že takhle já budu klikat, tak prostě to bude jako udávat se pryč, ale evidentně ne. Dobře, tak jak ale to mám teda, už takhle, aha, počkej, mám teda jako pryč, nebo jak to mám chápat, počkej, to jak musíme, oh, ok, tak to jsem nečekal, že ta vpravo bude najednou taková dračice. Make her interest, oh, pozor, máme teda udělat to, aby ta ženská měla zájem o tohle týpka, což je teda docela dost divný. Sám o sobě ten týpek vypadá jako kdyby mu bylo tak 70 a aby chodil s takovouhle jako primadonou, který je 20. Přijde mi to fakt divný. Fakt to už pak vypadá, že tady ta holka je fakt zlatokopka, jo, ale přece jenom on má jenom prostě zálusk na takovýhle prostě mladý holky, že jo, když to takhle vlastně řeknu. OK, takže hele, klíčky jí ukážem jí tohleto a ještě hodinky. A najednou, ano, je to zlatokopka, prostě, chce jenom ty věci, nic víc. Where is diamond? Kde je diamant? Oh, proč mám takový den, že ta ženská ten diamant ukradla? Počkej, on ho má u sebe, von? Zmetek. Fine ugly girl, máme teda najít evidentně ošklivou holku, tak v podstatě to uděláme jednoduše. Dám pryč tohle, nebo, počkej, to musím asi zresetovat. Kam jsem to dal? Jo dobrý, počkej, už se to děje. OK, ta ošklivá. Samý make-up, no. Fix the nail, máme teda opravit tyhle ty nechty. To není podle mě žádný problém, jako v pohodě, já to tady prostě jako nějak jako ošmirgluju, nebo jak to mám udělat, počkej. Já se v tom třeba vůbec jako reálně nevyznám. Takže, počkej, co mám udělat první? Nalakovat? Ne, kámo, počkej. Hej, počkej, tohoto začíná být docela těžký, teda nechci nic říkat. Tohoto se mi začíná jako nelíbit, možná jestli to takhle nemám udělat tím stylem, jakože takhle to mám jako nějak ošmirdlat, nebo hej, kámo, jo takhle, aha, já to musím říct očistit, no tak to je otrava teda, no, to jsem ani nemusel nic klikat, no tak to je fakt zajímavý. Kdo má aférku? No jasně, že ten týpek, to je jasný, najednou prostě ne, neopouštěj mě. Find the fake witches, ok, takže jedna z těch ženských je fejková, ta fejko, počkej, aha, tak to je, bude ona, Jižma. To vlastně, co vidím lidi, já tam zase něco viděl, co máme tady, já, yeah. Dobře, fejková čarodějnice je tahleda, to je fakt divný, dědo, co tam děláš. Find the fake one, ano, kdo je ta, jak to říct, no, fejková holka, takže pojďme to vyzkoušet, možná to bude tady tahleta, počkej, nebo tahleta, oh. Hoj, tak teda nechci říkat, to je pěkně hnusný. Open the chest, máme otevřít čestku, takže použijeme takhle ty, ne, nepoužijeme nic. Počkej, dej to v menuvi, nebo tady v tomatom, nebo v, klíček. Co je vevnitř? O, oh, poklad, tak nice. Choose the divergent, nevím, kdo z nich je divergentní, pštros? Já nevím, co znamená divergent, jako. Takže v pohodě, já jsem jenom viděl divergenci jako film a to je všechno. Choose right shape when look down. Ano, správně, jak by to mělo být, tak by to mělo být podle mě
Dobře, tak tohle to, no, já jsem si nebyl jistý, no. Jsem tu trošku proklikal. Find the treasure, máme teda najít evidentně poklad, ano, ten máme tady, takže úplně v pohodě, kámo, hej. Hej, dneska mi to jde úplně jedno za druhým, to je úplně šílený. Máme opravit ještě tohleto sklo, takže já tam, jo, počkej, to stačí opravit takhle, aha. Which is her child? Ok, kdo z těch dětí je jako týhletý ženský? Počkej, mám tady nějaký důkazy? Jo, jasně, modrý ty oči a možná ty vlasy. Aha, tak to je tady tato, jasný. Cool her down, pozor, máme ji schladit. Ajajaj, dobře, takže dáme tady samozřejmě větráček. Jo. Yeah. Ok. Find the liar, takže kdo z těch dvou je ten... Co kecá, jo? Podle mě to bude ta ženská, protože tady už tady má nějak ježma. Nechci nic říkat, ale to, co tam měla, to bylo fakt divný. Kdo něco nakreslil na tu zeď? No, kdo má barvičky? No jasně, že tahle ta holčička, takže ona to byla. Má to chtěla svádět na něj, zmetek jeden. Máme teďko najít správnýho, jakoby, vlastníka tohohle psa. Takže, kdo mu hodí ten míček? Schválně. Ale, nebo spíš takhle, ke komu to přinese? No jasně. Tenhle? Já myslel, že tenhle ne. To bylo fakt divný, ale nevadí, nicméně, kdo vyhraje? Nevím. Tenhle ten nevyhraje, protože ten má jakoby rozvázaný tkaníčky. A tenhle ten nevyhraje, nebo protože cheatuje. Aha, takže vyhraje ten prostřední? Pozorováme si teďku tady nakonec ještě dneska vybrat outfit, abychom krásně jako se ukázali před princem. No samozřejmě jako to je jasný, ne? Co jako fakt? Jsi až tak raci, ne? Já myslel, že to budou nějaký šaty. Ještě je napsáno, že princ je prostě normální chlap a normální chlapy mají rádi prsa. Jsem nečekal, že to bude takhle přímočařý. To je... A pozor, ještě máme tady najít nějakou plastikovou holku, kdo z nich má evidentně asi víc plastik, tak... Tohle to dáme pryč, počkej, ne? Tak kdo má... Ty vlasy jsou fakt divný, možná to bude ono? Ne, já nevím, kdo má víc plastik. Nebo počkej, tak to dáme týhletý, nebo jak to mám teďko reálně udělat? Oh, počkej, beauty salon, aha, takže je to tahleta, no jo. Je nic, já bych to tady asi dneska ukončil, udělali jsme zase další 40 levelů, podle mě, za mě ideál, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud děláte like a my se když tak uvidíme příští týden, když tak zase u dalšího pokračování, zatím, čus.